sama odrazit a jedeme. Tak, ano, a odrazíme, výborně, sama, poprvé sama. Odraž, výborně, výborně. Ano, sama se rozjede, už to bude. Sama poprvé v životě, sama pojede. Pojď. Ne, vám ne, mi vina. Ona by to sjela. No jak, tak hodná holč, hodná tádička jí sklouzne. Klous. To byl dopad.